No, tak toho mrdám, kámo, 10 minut. Jo. Tak update, ne asi? 10 minut? No však nová sezona byla teď. Neumíš číst? Tam Poláky píčo do toho. Dobrý buďte, a jdem kurva. A oni kurva, co je nejlepší do fize? Pěkněte mi hit, kámo. Už to čekujou, vole. Pěkněte ahry. Jako dostane. To líbnou. Vejnu. Vejnu. To bylo tak jasný, jak jsem viděl toho Jorika. Já taky úplně. No asi mi pěkni. Asi Quinn, kámo, legit. A ten Shen je dobrý, kámo. Jak se píče? Kde to je? Shen. Co? Ne! Co děláš? Kamo, já jsem to nemohl najít. Fakt, že nejdem tak. Protože já ji tady nemám, že jo? Já jdu do jungle, já jdu. Já ji nemám totiž, ty debile. Proto jsem to nemohl najít. Třeba písničky přepnout, ale prostě tady hraju si na frajery. Oni jdou one-shotnout už? Jdem. Jo, sorry man. Cigán. Kamo, podle mě Adherna to prostě hraje. Chinese verzi. Jo. Korea. David víc, No, to je ono, kurva! Jo, takže Ryze dostal na píču a teď bude freezovat, chápu. My dali jenom ty píčeviny. Ale nemám mučko. Já do Ryze. Jdu tam. Já jsem Musím dohajzloval, jakoby vole. aspoň. Jejda. Je. Jejda. Je. No nic. Ještě se píše furt, kamo. Jdu? Jejda. No píč, já jsem neprokl bariéru, more, cigán. Sorry man. Můžem? In? Klidně, já mám mučko Jo. zas. Myslím na midu, takže jim to řekne. No, stáhnou. To je píčovina! On mě nefajtí! Paket. Má jedno, Jo. dělou. Já jdu k tomu torku. Jejda. To naportím. Kusem jsem tě, no. Ty pičo. Jdu tam sebo. Nemá už to na to. Kousek. Ne, dávala. Nemá flash, Nice, pěkně. salvo. Rice, paka. Jdu. Já tam budu za Dám chvíli. stan. Ale já tam Já nemůžu budu flashovat, já jsem dostal. Ty piče matno. Já tam budu za chvíli. Ano, tam jo, já nemůžu jít zpátky. Nice. Já jsem to potrol, jak debil. To zabije mala. Nice, ty kokot. Kámo, já jsem zahrál, jak největší No to je kokot. jedno. Defni jenom ten bot, kámo, asi sebe. Ty Já píč. jsem tady došel. Ježíš, vylište mě prdel, Někam vole. jde. Já tam byl, pojď. Jdem? Jo, jdem. Já piču, ne. Naučkujem tak, vole. Má ultinu? Oni, ne. Nemám. Nice. Raďo? Jdu. Ne, pičo. Macha Ryze ulta. Pantheon ještě? Jdu. Nemá flash, no. Nice. Nice? Tady, nice. Jdem mid. Nešel, no. Jo, chill. Já nemám pro co reset. Já pro item, ale zkusíme pušnout ten... Jo, já si backuju. Jo, ok. Pardon. Oni budou pušovat ale ten mid, že? Ty pičo. Outplay jdu. Možná outpushnout. Ne, to není dobrý. Čum. Rice je na botu. Nice. Dobrý. Dobrý, žiješ. Ježíš, Dobrý, vyjď mi dobrý, prdel, tak to vole, bylo ty dobrý. štětko. Nice, Já pěkně portím kaci. na Rice pushuje botlane, Rice pushuje, jo, jdeš tam? OK. Kámo, takovou fakera jsem nečekal, to jí na to půl. Tak já mám ještě učko, nevím, jestli neviděla teďka. A jedno. To je škoda. Dobrá, ten ten bot? botlane, no tam Jo, je jdeš tam? Ryze. Ok. Jo. Ale ten A top toplane, lane bude no, bacha. Davčo, budeš ho defovat? Přijde ještě jedna wave a pak už Když bude budeš na- defovat top lane, tak my ti můžeme rounout, až to bude mít pušlý vole na Dobré. top, můžeme zkusit Reset defovat. no, to není tam. na top. Ok. Už je tady. Rice tady. Ryze jde dolů. Jo, Rice tady, Martine, bacha tady, To je tak možná. už. Dobrý, Lulu nemá flash, jdu na top, jdu na top. Pomoc, jo? A tak a ne, a No, Správně to vypadí. Zaya.
Botlane, vole. Botlane nepočítá, kurva. Ten Ryze tam byl perma. Pičos. Já jsem měl postavit mage, já jsem. Nie, nice. Tam taky, vole. Nice, to je Mám huge. HP? Jej. Nice, ty piče, dobrý. Stačí? Nemají sustain nic. Pohodit. Já Úplně jdu směrem dolů. k tomu drakovi, no. Oni mají mrdu CC, že? Dobré, dobré. Nice, pěkně, máme feast. Chill. Martě si může vzít tu wave na botu možná, nebo... No. Resetnu a... On bude mi dal ulti, no já to nestíhám, jo, bacha. Tak se mi bude záda, ale... Ježíš, vydeš mě prdel, vole. Nevadí, nechce to. Kámo, Víš, nevadí. to bylo tak pičo polovinu HP, Utíkej, já bych to nepajtil asi. Si můžeš Bude do pocket. prdele jít. Já jsem musel flashnout, bo bych jinak zdechl. OK, nice. Ty papě? Jdu do. To tam taky. Já mám flash. Nice. Já myslím, že mám flash celou dobu. A dám učkou, že jo? To fokusujem, ty vole. Tu Lulu možná. Já jsem chtěl tu Zaju, nemá bariéru. Ten mid. Mid. Já tam jdu. Jorik tady? Šel botlane. Tohle pojď ke mně, Serum. Doděláme ruku. Okay. Jsem jenom nevěděl, jak to bude. Pičo, vystřel jsem a kokotinama, vole. My tam budou do Konečně to nekonečna, půjde. on dostal rework, no. Jdeš mi to? To jak? Yes. Já tam půjdu Já tak jdu na jako, že prostě na fintu. Ale nevím, jestli chci portit do barona, vole. Můžem? Já to možná vemu tu týrku, Blázník, vole. kámo. Já bych neudělal. Ne, nevím. To bylo, Ahoj. jsem musel hodit, to je jedno. No, Já kámo, Jsem to ne, zkusil jenom tak, nebudu. no, to je bingos. To chtěl jenom tak jako, že... Chápeš? Já bych u Ryze top lane. Tam šel jen... Taky, ale. Furt pušuje ten Jorik jakoby, ale... Na topu. Pantheon záda. Nice. Nice, Marťo. Já nemůžu ultit. Může někde k tomu botu? No, chlapi. Chodu, no, oni to dávají. Já neudefendím. Dáme barona teď. Já vás neumí hrát, pičo! Proto dostal Shurima shuffle po taveru, blbečku. Je, co to je za rework, ale to je úplně píčovina, vole. To je sračka, prostě. Proč žijou, kámo? To je zase za hovno. 22-6! Já se to uvědomil až teď, No, kámo. jdem jako Ale vardičky a... Fajta tryhardil. stávají Oni strašně. prdel, vole. Pojďte na Snažil vizi, to ty vyhrát vole. jenom na ten Jo. push už. Jo, oni prostě nemají na vybranou, vole. Bye. A drak? Packet. 25 Já drak. jsem chtěl teďka no, double kill. drak. Yes, já taky. Dávám reset. Beru jednu Ještě tu jsem a tam proti. zahrál tak 500 IQ, kámo, jebe mi. Já jsem stompnul early a teď už je to na tobě. To bude. Já budu čekat jak Jde na to vás, barona. jako mám tady bardy, ale... Ukáž, co máme za soulu? Já jsem Mountain nevěděl. Drake, OK. Tady bardy nemají. Berou barona. Jo? No, Tak můžem? fast. Oni dohrajou prostě jak skety, vole. Jo, to skety. Já odpušu botlane. Ale on nebackoval. My ty pušli, tak na ten tu. Já nevím, co mám dělat, kámo, já jdu jako one-shotnout. Taky nevím. Ah. Takže jdu Já vole jsem tady. kokot. No, nebo ty máš tam zóně. No, No je. Hezky. Dobré, jsem tady jako. to mrdé, Já já jsem mám taky. zóně. Jež, on postavil Hullbreaker, to je kreten. To je prostě full jako Jo, píčes. to už prostě ztratil, vole, tak Kateo, Marťo. Bacha, bere ti žábu. Jo, vidím. Už vzal, no. Vzal ti žábu. Říkám prostě na soulu teď fully. Budeme jenom outpushovat ten jejich baronka. Ne, počkej, zkusím někde bardu. jdu. Jdu. To nejsem. Pičuje bejti sebou. Piču. Nemá flash? Já nevím, jestli to chci, já to mrdám, to nebudu. Já tam jdu. To jo. Ježiš, oni to hrajou jak skety. No jak hovna, no, skoro Asi jiný. fully Blatan bych šel do něj, on bude pushovat. Jo, on bude kokot. Jdu, Čau, vole. Pojď ho. Kurva! Hezky. Já tam mrdám, kámo. Já myslím, že na to mám ten range. Flash. Sorry, Tam tam mid zase, ale- jo, taky. To je To píči, jsou vole. skety, vole. Je tady. Bez flashe nevím kdo. Počkej, já jdu tento. Ale takový. Typy. Jako by mi tam. Vidím. Já tam taky. Zkusit. Když Oh shit. defnout ten mid, ne? Jo. Když tak. Jo. Dám ty zóny. Nemají TP, jo? Nemají oba dva TP, oba dva nemají TP. Na botu zas. Já jsem tam nečekal toho Jorika. A tam je jeden minionek. Typí na bot.
Jako Kurva. to je to jsem nečekal. Ježišmarja. Ok, já budu tady to play, ne? Ježiš, kámo. No. Kurva, to si děláš píču. Vždycky prodávají 22,8 kokot. Kámo, já jsem nejhorší hráč. Kam fakt, to ti mrdá. Seřina jsou tam, Marťo. Panteonak za mid. Jdu. Můžeme to vědět nějak? Burovský, vole. Kámo, my to musíme nějak odpušnout, musíme Jo. dát pressure, vole. Však my úplně vyhráváme, nesmíme se bát. Drak za 40. Však piče. My jsme úplně hned před nimi. Sekund baron. To musíme vzít, kámo, no, podle mě teďka. Reálně. Já musím dát reset pro manu. To musím vzít. Ráďo, musíš užít, jo. Dejte to slow úplně. No, jeden To bude řekněte. fightovat, no, ten zmrzne. Jdu tam. Jsem tady. Oni budou pušovat inhibitor. Oni budou podle mě. pushovat, kámo, no. Kurva. Já to livuju, jo. Nice. Resetuju, no, taky. A já backu, mám jde za. Můžeme jít baron, ale. Jo? Jo, Jo, já to my to vyjebem. Sartni. Nice. Tak Nice. dobrý. Nice, je tady. Já tam jdu taky už. Bacha na toho zmrda, jo, ze zad. Jo, jdu. Povedno. Nice, good. Nice, jedu. Já nemůžu, já jsem tam. Nice, piče, Radku. My jsme huge jako kot. Jdem pushovat, my jsme huge jak piča. Já mu to jo, já to tam nějaký rozjezd. Zkusím možná Ok. načat toho někoho. No, baby. Jo, no. Jako Marta mezi ním pušuje top, to je huge. Tak já mám fručko, takže já můžu dát to. Pěkně jde. To jsou reakce, vole. 0,00. Nice, huge. Nice, good job. Hezky, Martě. Hry na to. Nebo ještě? Nice. Nemá ultinu? Moje. Nemá flash, Já zájem. mám fručko, jako my to můžeme tady furt vyhrát, vole. Dead? Nice. Jestli Zaja nemá ult, tak vám můžu hodit Nemá, nějaký je už shuffle. dead, je už dead. Jdu k tomu botu taky. Děláš ty píče, vole. Pušujeme bot. Jo? Můžeme to pušovat tady to? Mrtky! Papinkej, co kurvy? Yes, jenom to prostě Dobrý, půlku, dobrý. Marťo. Já dám manu, Dobrně. nebudu už moc. Bych fakt Už ne. Já dám reset. Reset. Počkej, jen to pojebu, ne? To vlastně laser, vole. Mám tady ludu. Já potřebuji ještě 100 goldu a budu huge. Ok. Zkuste vydržet ještě. To bych chtěl play aspoň jedno Goji Bardu. Máme rychle. Alu. Tak máme Resetuju, se tam na resetuju Drakea. a jsem huge, jo. Máme se tam Resetuju na a jsem Drakea huge. tak nějak, takže... Možná... Musíme asi respons dát. Jo, pojďte ten mid, ne možná. Lulu? Jorek one shot zdar, píče. Už jsem ten mezi. Lulu flash? Ulti sem? Máme dva. Já jsem to nestihl, kámo. Mám tam? To je kurva. Mám tam? Má CC? Flash na držku. Budeš tam jen prdel, vole, kokoti. To je ranked? Tutoriál, otazník. Už jsem si unmutl. Klidně to otočíme ještě. To víš, že jo? Joriku, ty jdeš. Já to enduju, já vás mrdám. No nic, hele, jako destroy jak píča. A já jsem říkal, že mi poděkujete za Azera, chlapi. Pro mě to byl prostě plán jenom celou dobu a viděl jsem to v hlavě. Co to bylo? No nic. To dělal ráno se píče. Úplně poladilo ego. Ježišmarja. Tam oni měli tolik killů, co jenom já, chápeš? Šlo jim to celkem. Creating arena game, no běž radši do aren, ty čuráku. No ale napiš mu, běž radši arény a odeber si ho z přátel. Bude nasranej On ještě. si odebral mě, ne? Já mu napíšu areny, vám snad půjdou. Oni prostě, arénky vyjdou, no. oni pro mě až teď prostě pochopili, že jsme si fakt dělali prdel z té hry a že prostě všichni jdou. A jsou jápe. Jungle. 1-1, kámo, jak kdyby ta první hra, kámo, nebyl Yasuo jungle AP. Jo. Ale lidé se pod... A i tohle prostě se to dojebalo na tom piku. A jsme to vyhrali. Napíš mu, já vám věřím. Brácho, to si radši dám intro.
Kluci, díky záhru dneska, dobrý. Já Dobrou, taky Davide. volím, kámo. To potěšilo, ale. Ahoj. Jo, Čau. Díky. ahoj.